Výstavbu nového multifunkčního hřiště by rádo uskutečnilo vedení Hrušek u Břeclavi. Hřiště by se mělo nacházet v areálu místní základní školy, což byl také hlavní důvod, proč se právě tady sešla starostka Jana Filipovičová se zdejšími žáky. 2. listopadový pátek společně besedovali o tom, jak by mělo hřiště vypadat. Dnešní beseda se týkala výstavby nového multifunkčního hřiště tady v areálu základní školy. My se na tu výstavbu tohoto hřiště chystáme už několik let. No a teď je to doslova aktuální otázka. Přestože jsme loni neuspěli v žádostech o dotaci, tak bychom chtěli tady ten svůj pokus zopakovat, no a hřiště rozhodně v příštím roce postavit. Momentálně jsme ve fázi, kdy vlastníme územní rozhodnutí, máme k dispozici již 2 stavební povolení a ještě se dokončuje 3. stavební povolení. Jelikož celý objekt se skládá z několika staveb a jsou tam 3 různé dotčené stavební úřady, které musí i vydat své povolení. Je to vodoprávní úřad, stavební úřad a speciální stavební úřad pro dopravní stavby, protože se tam bude budovat i část chodníku. Kde se bude hřiště nacházet přesně? Je to vyloženě tady za budovou základní školy, je to areál základní školy. Celý ten areál bude sloužit jednak pro výuku jednotlivých předmětů, ale také i pro širokou veřejnost, pro naše spolky, kroužky, no a pro jinou zábavnou činnost. Kdyby mělo být hřiště hotové, nebo kdy se chystáte, pokud všechno dobře dopadne na tu realizaci? Takže pokud všechno dobře dopadne, jak říkáte, tak to, jestli obdržíme dotaci, bychom se měli dozvědět někdy koncem března. Mezi tím bychom chtěli vysoutěžit tady tuhle stavbu, no a tak myslím si, že někdy začátkem dubna, po případě května bychom mohli stavět a dokončení bychom nasměrovali na konec prázdnin, tak aby děti mohly tedy začátkem září už cvičit. Jak je vidět, děti se na hřiště velmi těší a tak byly nadšené, že s nimi starostka Jana Filipovičová vše probrala. Zodpovědně se na besedu připravili, tudíž nebyla nouze na zajímavé otázky. A jak dlouho to bude trvat? Myslím si, že v září už budete cvičit. Chcete tady to nové hřiště? Jo! Tak ho všichni? Jo! Vy jste všichni? A myslíte si, že budete trénovat na tom novém hřišti na Věhovasání? Jo! Děti z Hrušecké základní školy mají velmi konkrétní představu o tom, jak by jejich školní hřiště mělo vypadat. Neváhali a jejich vize nám sdělili. Jak se vám, děti, líbila dnešní beseda? Byla dobrá. Mně se taky líbila. A dneska jste si tady vykládali o novém hřišti. Jak byste si ho představovali? Pocitový chodník bych tam chtěl. Chodník z kamínku a různých kusů dřeva a takové. Líbilo se vám, že to s váma dneska paní učitelky a paní starostka tak všechno hezky probrali? Mně se to líbilo. Mně se to taky líbilo. Vy jste tady dneska probírali nové hřiště. Co byste tam všechno chtěli mít, co by tam rozhodně nemělo chybět? Já bych tam chtěla nějaké houpačky a prolézačky. Já bych chtěla taky nějaké houpačky, prolézačky a nějaký chodník, protože se ráda procházím s kamarádkama. Besedy se zúčastnili všichni žáci z 1. až 5. třídy. Jelikož škola spolu s vedením obce o hřiště usiluje již několik let, mnoho dětí je s projektem blíže seznámeno. Tak my už se na to hřiště připravujeme další dobu, tak jak už dřív říkala paní starostka, už jsme usilovali jednou o dotační program, který nám prostě nevyšel, nedostali jsme se do žádosti, protože byl velký přetlak, takže děti už před nějakou dobou kreslili, co by si na hřišti přáli. Už když jsme do toho projektu si říkali, že půjdeme, vlastně to je několik let, tak už jsme nechávali děti malovat, co by tam tak chtěli mít, jak by si to představovali, takže oni o této otázce už vědí celkem dost. Školní hřiště by se mělo nacházet hned vedle nové tělocvičny. Doplnilo by tu tak sportovní areál určený pro děti, kde by se mohli bezpečně vyřádit. Děti!